Ach jo, já ráno musím do školy zas. Bože. Co jsem se do garáže proto. Bože. Tak se mi nechce. Tak. Že už je vlastně jako by pátek podle našeho časomíru, kde mají asi jiné dny, ale tady je pátek. Dobrý, dám si věci do skřínky tady, vezmu si to, dám si se mají batoh asi. Tak, dobrý, už. A jdeme tam. Jdeme se semka. To je jednoduchý, bože. Wow. Tak. Já vím, jsem chytrá, dobrý, jdu na další hodinu, bože. Ale pro mě si skočím na záchod. Tady ty záchody jsou strašně podobné. Tak výborně, másím si ruce. Máme, to je angličtina, teď máme fyziku nebo chemii, nevím. Už to zapisuju. Všechno. Tak výborně, už to píšu. A ještě se podívám na Brookhaven zprávy. Další stránka. Nic zajímavého. Už zvoní. Prvně. Zase jdu na záchod. A máme teď tělocvik, takže se zároveň tělo tam prostě přeslaču. Tak výborně, jsem přeslečená. To, že budeme dělat. To mám fakt radost. Správně bych se toho neměla bát, že? To je vajde. Si dám trik, sakra. Strašně moc zlé. Počkat, ne, já se fakt bojím. Oh no! Je to moc velká výška. Bojím se jdu dolů vůbec. Překvapená jsem ta výška. Dobrý, tak teda nějak vylez. Akorát teda nevím jak, sakra. Fajn, já to zvládnu. Když tak spadnu hodně. Au. Bolelo to celkem dost. Já si jdu asi sednout tady na žíněnku. Už jsem v pořádku, akorát nevím, kde jsou další ostatní spolužáci. Měli tu být dneska. Jsem tu jen já. Dobrý, tak já se asi jdu převlíct a zpátky namalovat, protože ten hřeb mi to sebral. Dobrý, tak. Barně už jsem namalovaná. Už vypadám tak, jak jsem vypadala. Asi už je 8 hodin. Jdu si ještě pro tašku. A učebníci dám asi tam, protože nemáme dneska žádný úkol. Je pátek, takže nemáme bebe. Tak výborně. Ale spolužačky tu přibyly. Už teďkom 9 večer, jo. No, jakýsi divný a zároveň hustý, OK.
Asi hod. Si jdu pro ten skateboard. Tady ho mám někde. Tak výborně, můžu šít. Dáme asi na maximální rychlost, abych jela fakt jako nesměla na opačný směr, nevadí. Jau, sakra, spadla jsem. Dobrý, já si to jdu teda odložit sem. A už tu domů. No tak. Batoh odchodím. Nevím kam, třeba do pokoje. Ještě se moc nevyznám, no hold tady k tomu baráku. Prostě si to šupnu tady do mýho pokoje. A to je všechno z tohoto videa, takže se s vámi loučím zatím.